Takže Katko, když jednou si tak budeš promítat, co všechno ti to studium dalo, co jsi tady zažila, tak co budou ty hlavní věci, které si vybavíš? Asi lidi s nějakým podobným smýšlením, super prostředí, uvolněný, který si nehraje, prostě já nevím, něco, co není. A myslím si, že velký přínos pro mě jako osobně do života. Není to jenom o managementu a o věcech, které se člověk učí normálně ve škole z příruček, ale o tom, že to je vlastně nějaký vhled a přínos, který člověk má sám pro sebe a pro nějaký svůj další rozvoj. Můžeš říct nějaký zásadní rozdíl oproti klasické vysoké škole, tak jak ji známe? Pro mě to je, že to není striktní posuzování lidí podle toho, co znají slovo od slova a text a správné odpovědi, ale o tom, že se ten člověk někam posouvá, někam se vyvíjí. Kam tebe přesně to posunulo? Mě to posunulo, pro mě ta škola je věc, asi první smysluplná škola, která mě něco dala a umožnila mi dívat se na věci z více úhlů pohledu. Je před tebou ještě dost práce? Přeci jenom budeš obhajovat tu svoji práci, kterou chystáš, na co ji zaměříš? Už máš trošku představu, jak prakticky potom to můžeš promítnout do své práce? Já to zaměřuju na to, že naše firma je startup, takže já to budu mít hodně široko spektrý. Vlastně mělo by to postihnout všechny oblasti řízení a vedení lidí a celý té firmy, jaký prostě dát smysl plně dohromady, tak aby to mělo smysl a význam do budoucna.